Krásný dobrý den, vážení diváci. Já jsem nesmírně rád, že vás tady vidím v takto hojném počtu. My jsme se tady dneska sešli proto, aby jsme si společně pustili náš nejnovější film, který jsme společně vytvořili. No, ale film se nedělá v jednom, že jo? Film je kolektivní záležitost, takže já si teďka k sobě pozvu herce, úžasné herce, kteří by v tom filmu hráli. Takže jako první přichází herec, ale také scénárista samotného dílu, samotného filmu, Lukáš Lokota. Poprosím potlesk. Paráda. Tak, jako další k nám přichází můj tatínek, úžasný herec Josef Rybář. Nyní maminka hrála ve filmu a pozor, dokonce i dcerka si nakonec svoji roličku vybojovala, nebyla plánovaná a přichází Lenka Šátková s dcerou Aličkou Šátkovou. Ano, tak jo, jako další přichází Martin Lechner. Ano. Paráda. Dál přichází nejstarší člen našeho štábu a je to 85 let, že jo? Babička, úžasná herečka Libuše Rybárová. Ano. Chceš pomoct? Tak já pomůžu. Tak jo, tak pozor, bum! Ne, pojď ještě tady, no tak můžeš zůstat sedět, Tak jo, já vám moc děkuju, poprosím ještě jednou, poslední takový potlesk pro naše herce. Tak jo, můžete se pomalinku usadit. No. Teďka si společně pustíme trailer na náš film. No už z toho mnozí z vás už jste ho mohli vidět, mohli zahlédnout, ale někteří ještě neměli tu možnost, takže trailer si pustíme právě teď. Tak, to byl náš trailer 9. listopadu, to je dnes. Tak, já bych si teďka k sobě pozval Lukáše Lokotu, scénáristu a taky herce. Tak Lukáši, ty jsi autorem, tak prosím tě, co ti to napadlo? Tak nápad absolutně netuším, přišel tak z hůry, ale rozhodně mám pocit, že se nám všem velmi zalíbil a že jsme si natáčení opravdu užili a vzniklo něco skvělého. To jsme si užili a prozrať mě, hele, my jsme si tam trošku, to nakonec jako upravili malinko na tom place, jako jo, a tak jako co myslíš? Zbylo tam vůbec něco z toho záměru? Jo, zbylo, že jo. Příběh byl určitě, ale rozhodně to zpracování tomu dodalo mnohem víc, než jsem napsal. Tak doufejme, že to posunulo náš film dopředu. Paráda, Lukáši, můžeš se jí posadit. No, jako další ke mně přijde Martin Lechner. Martin, pojď. Martin je vlastně v naší partě úplně nový, že to je první film, na kterém jsme společně spolupracovali, tak jak se ti u nás líbilo?
No, tak já samozřejmě zcela upřímně, zcela bez nátlaku říkám, že to bylo absolutně skvělý. A tak práce pod silnou kreativní vizí pana režiséra. Martin je taky režisér. Martin dokonce natáčí, co to natáčíš, seriál, je to tak? Ano, v současné době superhrdinský seriál. No a jak dlouho točíte? Já bych se, už to budou 2 roky a věřím tomu, že ale už se bude finišovat. Ještě není hotové, ještě není ke zhledu, ani jedna epizoda. Ani jedna epizoda, první epizodu vidím na Vánoce, potažmo na Nový rok. Ale... Jasný. No Martin, jako ono to je poznat, že režisér, pač mi do toho trošku jako kafrál, ale jako kecal mi do toho, no ne, teďka se tak prohlížíte, nevím, jak vypadá vlastně jako je režisér, ale kafrál mě do toho, no ale jako zžili jsme se a nakonec to bylo prima. Tak jo, můžeš se jich posadit. Tak, babi, pojď ke mně. Teďka to je pojď ke mně, no pojď. Neboj se to, no jasný. Teď je to tvoje chvilka slávy. Tak, babička v tom filmu vlastně vůbec hrát původně neměla, nebo ta role vůbec ve scénáři nebyla. Tam byl psaný kompars a totiž co je na tom vtipný, protože my jsme potřebovali nějaký komparzisty do čekárny na pohovor, na vlastně pozici do kanceláře, že jo, a hlásili se nám tam, nebo vlastně na tu pozici se hlásili sami mladí lidi, no a my jsme se prostě rozhodli, že tam posadíme tu babičku, že jo, mezi ty mlaďáky, no a babička, ta vlastně to není vůbec žádná, není herečka, že jo, ale ty jsi to normálně tak vyšperkovala ten film, to uvidíte, až ji tam uvidíte, tak opravdu budete koukat, jako babička vůbec nepromluvila, jo, nepromluvila tam jediný slovo, ale opravdu jako musím, pojďte jí prosím vás zatleskat, protože jako ten babička si to za svou života okouzila nás a už máš napsanou roličku i v dalším filmu, takže tak, no. Jaký, to bylo tvoje první natáčení vůbec úplně, že jo, tak jak se ti to líbilo? No mně se to líbilo, tam žil hlavně Poklimery. Tak jo, babi, já ti moc děkuju ti, že máš stále chuť do života a... No jo. Tak, dál si jsem k sobě pozvu taťku, tati pojď sem. Taťka vlastně, abyste to pochopili, tak taťka vlastně taky vůbec tady hrát v tom filmu neměl. Totiž já vám to řeknu, my jsme tak jako vtipkovali, že jo, mám občas, to je zajímavé, my už máme natočený 2 filmy, ani jednoho filmu jsem ho neobsadil a stejně se tam nějakým způsobem prostě propojoval. Ale propojoval se tam tím způsobem, že to bylo naprosto skvělé a že jsme ten film úplně vypuncovali a bylo to skvělé. Vždycky měl takový malý roličky. No a nějak jsme vtipkovali, víš, že by si chtěl střihnout něco většího a to víte, takhle už je pátek, v sobotu máme natáčet, před natáčením, všechno jako je nachystané. Herci jsou na place. No a voláme herec, voláme Váva, který má hrát ředitele společnosti, kterou pak uvidíte. No a říkám, no čau, hele, prosím tě, vy natáčíte zítra, že jo? Říkám, no, natáčíme zítra. No prosím tě, já jsem se blbě kouknul nějak do kalendáře a já zítra nemůžu dorazit. No a já jsem se tak jako zarazil a pak mu říkám, víš co, tak to nevadí, já tě přeobsadím, díky za info a ten koukal jako blázon, čekal, budu zuřit, že jo, taky mě jako velký průser by to mohl být a já jsem si právě myslel na tebe, páč, to bylo opravdu, my jsme vtipkovali to, že by si chtěl zahrát něco většího, no a chvilku na to přišla tato příležitost. Takže teďka dostal, já nevím, někdy v 10 večer, dostal scénář, no a druhý den ráno, kdy v 8 už se točilo. Takže chudák neměl vůbec čas se na to nachystat, no ale zvládnul to skvěle, jako to musím říct. No, tak co myslíš? Byla taková tvoje první větší rolička, už tam i jako mluvíš dokonce, tak jak se ti to líbilo? No tak bylo to úplně úžasný a akorát jsem byl překvapený, byly tam teda jako ty dialogy, věty a myslel jsem si, že jako to je odstupňuje, že člověk vždycky řekne tu větu a bude to.
A pak jsem byl překvapený, když jsme museli v těch dialogách to jako, že to sjedeme nějak všechno v celku za sebou a tak to se tam nějak do půlky, tak mě Lenička vždycky pomohla, takže pak vzala nějaký kus textu za mě, takže to mě hodně pomohlo, ale jinak byla velká sranda a opravdu se mi to líbilo a děkuju za to. Tak jo, přesně, já taky děkuju, můžeš si posadit a poslední, kdo mě zbývá, jestli jsem na nikoho nezapomněl, tak je Lenička, pojď, i s Aličkou. Tak, Leničko, ty jsi neherečka, ale ty jsi naprosto úžasná. Já tě zbožňuju, jo? Protože ty jsi jako opravdu, ty jsi třída, ty jsi prostě dělo. A Malička je po tobě, protože Lenička si ji vlastně vzala sebou na plast, že jo? Alička chtěla jít s maminkou a my jsme natáčeli opravdu někdy od 8 od rána a skončili jsme s tebou v kolik, člověče? Až v 10, 11? Asi v 9, ve čtvrt na 10. A ta Alička to tam celou dobu s náma zvládla. Ona seděla jak myška v rožku, pozorovala, vůbec nezlobila, vůbec. Zlatý dítě, jako opravdu. Po mamince, víš. No jo, po mamince. Aličko, tak jak se ti líbilo natáčení? Mamce. Šlo to mamce, jo. No, šlo jí to, jo, je skvělá. No jo. Tak paráda, těšíš se na film? Já. Ty jsi tam taky zahrála, že jo? Kompars. Ale vlastně taky obyčejný kompars. A taky jsi tam vložila takovou etýdku, jako jo, že to uvidíte, to nebudeme prozrazovat. Ale taky samotná tady Alička si ten film vyšperkovala. Každý si prostě ten film tak nějak vyšperkoval, dal to a myslím, že se to povedlo. Tak jo, můžete se posadit. Paráda. Teďka si myslím, že nastává ta chvíle, na kterou, jako, kvůli který tady vlastně půlka z vás je. Ta druhá předstírá, že tady kvůli tomu není. Jo? Teďka bych sem k sobě na to naše skromný pódium rád pozval úžasného herce, moderátora, kterého můžeme znát jak z televize, z filmu, tak i z divadla, protože to je divadelní herec, že jo? Hudebník, dokonce i stand-up komik, jestli se nepletu, a je jim pan Tomáš Matonoha. A já jsem strašně rád, že pan Matonoha přijmul pozvání na tady tu naši skromnou premiéru a že přijal roli kmotra, když to tak řeknu, spolu to pokřtíme. Tak když vám přišla tato nabídka, tak co vám blesklo hlavou? Jestli mám čas přijet. Jak jsem se podíval a odpadlo mě něco ten den, tak jsem si řekl, tak to přijedu, teda když by to takhle den předtím se uvolnil ten termín. Tak to pak dneska jsem si říkal, jestli to třeba nebyl happening nějaký for, jo. Se jako někdy stane, že to... A nebyl, jo, přijel jsem sem a čekali na mě tady a dostal jsem občerstvení. Jo, jsme moc rádi, že jste přijali se tady dneska s námi. No, nám je tady zhruba ten tvůrčí tým, nám je víceméně 15 až 18, jo, že jsme mladí. Vzpomenete si na vaše takhle mládí, co jste dělali, když jste byl v našem věku takhle, čím jste trávil čas? Já jsem trávil tak jako, chodil jsem na gymnázium a to jsem netušil, že budu herec, takže to jsem spíš se věnoval jiným uměleckým činnostem, měl jsem kapelu. Jo. A zrovna teď jsem měl kolem jsou to Kněževes, je to na chmelu, to na to se přihlásil do písničkářské soutěže v roce 1988 a vyhrál jsem. Od té doby jsem nic nevyhrál. No ale zatleskáme, to je úspěch. No a tak vy jste říkal, když jste se ještě jako nevěnoval tomu herectví, nevěděl jste, že budete herec. No ale tak co se stalo, že jste herec? No to jsem se přihlásil na školu po revoluci, mi to přišlo tak nějak jako zajímavá možnost, no, jako živit se, že budu mlet hubou a nemusím pracovat rukama. Jako přišlo mi to takový jako, že mě nevzali na práva,
dvakrát, tak jsem po třetí tam už nešel a jsem to zkusil na tu školu uměleckou a tam mě vzali hned, to jsem myslel, že mě nevezmou, já jsem se tam spíš přišel jako podívat, jak to tak funguje, ty přijímací zkoušky, oni mě vzali, no a zatím to ještě dělám. No a zatím. Děláte to skvěle, děláte to výtečně. No a my jsme vlastně stojíme teďka na začátku, že jo, té dlouhé cesty, ale vy už přece jenom, teda čímž nechci říct, jako jste pořád jako nejlepší, ale už jste přece jenom něco, jste zkušenější než my. A tak když jste vlastně začínal, jo, tak určitě jste musel mít nějaký sny prostě, nějaký jako cíle, co byste jako tak nějak si chtěli jako dokázat, jo, jestli něco si zahrát nebo takhle. Tak mě by zajímalo, jestli se třeba něco z toho splnilo, anebo jestli třeba ještě máte něco, co byste si takhle chtěl jako splnit. No asi co se mi jako vlastně strašně splnilo, což jsem jako ani netušil, že to jde, že jsem ve vašem věku vlastně plus minus viděl tehdy, to byl kultovní film Pražská pětka od Tomáše Bodla. A vlastně se mi splnilo, že jsem hrál ve 3 jeho filmech, z toho 2 hlavní role. Jo, tak to si myslím, že je takový hezký, že jako po letech dá to splnilo a v Národním divadle jsem si taky zahrál už, jo. I v Brně, i v Praze. Jediný teda, co mi tam ještě zbývá, Vará jsem hrál, Oběť jsem hrál, Podvodníka Sňatkovýho jsem, Doktora jsem hrál, Horníka jsem ještě nehrál, A už se nepovím. No, a uvidíme se. No, která role vás tak jako nejvíc naopak jako potrápila, jo? Která jako opravdu... Jako potrápila, jako že by nešla, nebo že... No, že vám nešla, nebo prostě, že jako jste si jako máknul. A mohla se pak do finále povíst, ale... No, asi to je taková jako nejnáročnější, že jsem si jako máknul, to je divadelní představení, kde hraju Gustava Husáka. Protože 2 hodiny mluvím slovensky. To chápu, to rozumím. A pamatujete si třeba něco ještě slovenský, nějaký něco, ne? No já to hraju, si to pamatuju celý. Pamatujete si to celý? Když řekněte nějakou repliku. Sodranovi a vašimi hosťami, že som vás to rok privítal. Aj to mladého Sodrona. Natočil, tak ja dúfam, sodrovský film. Naše mládeži, ale to bude našu socialistickú budúcnosť. Ďakujem veľmi. No a naposledy něco, co byste nám... A můžu potvrdit, že to opravdu je přesný. Jo, no. Ďakujem. Máte něco, co byste nám ještě chtěl vzkázat, nebo co byste nám takhle vzkázal do života, ať už jako pracovního, nebo prostě celkově? No tak aby vám to vydrželo, poněvadž není řečeno, když má člověk koníček, který ho baví a který se mu věnuje a který mu vydrží do konce života, protože toto jako je dobrý koníček, že třeba i když budete starý, tak se to furt dá dělat. Na rozdíl od nějakého jako sportu, jo, nebo od něčeho, takže jo, a i do vysokého věku. Jo, do té doby, než vám bude sloužit paměť a zdraví, jako, ale já jsem zažil i třeba s panem Drvou, jo, ten už, on třeba odpoledne usínal během toho natáčení, jo, už byl starý, ale měl šikovného kameramana, který ho nechal spát celý odpoledne. Místo něj, tak ještě šikovného mladého kameramana na to stáří. No tak je pravda, že to je to naprosto jako těžný povolání. Tak jo, já vám moc děkuju. Teďka, no. Nevadí, já bych přeci jenom tak nějak jsem první v řadě, aby, jak můžu se posunout jako dozadu trošku. Že to, no jo, můžete určitě. Že tady ta mladá herečka zrovna sedí za mnou a vidí kulový, jo. Tak já se posunu dozadu a to je v pohodě. Já ale ještě počkejte, ještě neutíkejte. My společně totiž podepíšeme plagát. A to bude takové jako symbolické uvedení toho našeho filmu do světa. Takže...
jo, no, kam chcete, je to vaše. Je to tam, je to tam. Já moc děkuju, moc vám děkuju. Tak jo, moc vám děkuju, dámy a pánové. Tak to byl Tomáš Matonoha. No a teď nás čeká samotný film. Takže my zhasneme a já vám přeju příjemnou podívanou. No a je to tím je naše premiéra u konce. Já vám děkuju, že jste přišli, že jste dorazili. Určitě se zastavte u aparátu, dejte si něco dobrýho k jídlu, k pití. A to je všechno. Děkuju. Díky všem, díky, že jste přišli. Bylo veselé. Můžeme vás poprosit na fotku? A já teda tady přesunu ty židle. Vás poprosím trošku bokem taky. Obráceně. Tak, a pána vzadu ještě. Tak, jdeme na to. Tak, a tohle. Já teda tohle ty co si můžu vzít? Tak. Jdeme na to, jo? Tak já fotím. Klidně tam hoď. Jasně. 3, 2, 1, zej. Tak, hezky usměv. Tak a teď chvilku neházej a zkus se i usmát a kouknout na mě. Ještě chvíli, já ti budu vděčná. Tak, poslední 2 cvaky. Já vím, že to udělám hodně, ale pro jistotu. Tak, je to. Děkuji.